V letošní sezóně už podruhé zavítala parkourová série Global Champions do nizozemského Falkensvaardu. V sobotu 21. srpna se tam bojovalo nejen o body do žebříčku Ligy družstev a tur jednotlivců, ale i o postup do Super Grand Prix v Praze. Ligovou soutěž týmu ovládli jezdci London Knights. Belgičan Olivier Philippert se předvedl v sedle koní Zajado a Le Blue Diamond a s oběma dokázal překonat kurz bez chyb. 4 trestné body pak dovezl do cíle Švéd Douglas Lindelof. Chybu udělal v druhém kole, do něhož nastoupil s Nedákem Cheldonem. Schodný výsledek zapsali i členové Berlin Eagles, ale londýnským rytířům hrál do karet lepší součet dosažených časů. Pražským lvům se tentokrát příliš nedařilo. V prvním kole nasbíral Nizozemec Leopold van Asten 11 trestných bodů. K ním pak přičetl jeho krajan Mark Hutzager s Valachem Sterehov s Kalimerem penalizaci za chybu v druhé jízdě. A jednou chyboval také španělský jezdec Sergio Alvarez Moya v sedle Alama. Celkové skóre 19 trestných bodů stačilo na 11. místo. Prague Lions klesli na 7. příčku průběžného bodování. V čele se drží Falkensvaard United. V Grand Prix Longines Global Champions Tour s překážkami do 160 cm se osmičce jezdců podařilo překonat parkour bez trestných bodů a tak o vítězi rozhodlo rozeskakování. Stupně vítězů unikly rakouskému jezdci Maxovi Kinerovi s desetiletým Valachem Electric Blue P jen o 16 sekundy a skončil tak čtvrtý za Australankou Edwinou Tops Alexander. Ta rozeskakování dokončila s 11-letým Řepcem Fellow Castlefield v čase 48,21 sekundy a díky třetímu místu se dostala do vedení průběžného bodování tury jednotlivců v rámci Global Champions. O téměř 2 vteřiny rychlejší než Topsová byla domácí jezdkyně Sun Tyson na 15-letém Řepci Konkydam RB. Časomíra jí v cíli ukázala hodnotu 46,28 sekundy. Na vítězství to ovšem zdaleka nestačilo, neboť Němec Daniel Deuser s 10-letým Řepcem Bingo z T. Ermel projel kurz ve výborném čase 44,66 sekundy a zaslouženě mu patřila první příčka. Zajistil si tak postup do pražské Super Grand Prix. Připomeňme, že před Deuserem se již kvalifikovali Nils Brunsils, Olivier Robert, Peder Fredriksen, Ben Maher, Scott Brush, Sameh El Dahan, Darragh Kenny, Sergio Alvarez Moya a John Whittaker. Z nizozemského Falkensvaardu zamířila Global Champions hned v následujícím týdnu do německého Hamburku, kde je již 11. zastávka okruhu. V září přijdou na řadu 2 kola v Římě a 14. meetingem se stane na konci 9. měsíce New York. Finále základní části je naplánováno do čínské Šanghaje a absolutním vrcholem se stane v druhé polovině listopadu již zmíněná gala show světového parkouru Global Champions Prague Playoffs v libeňské O2 aréně.